já jsem Maka, mějte se zkusit u Simíku, máme tady moře a teďka dlouho z toho nevyšlo video, v neděli jsem nevydala video, protože jsem stále, stále mi jakoby blbl to nahrávání a konečně jsme to snad vyřešili. Točím to přes jiný program, takže když tak můžete napsat, jestli se to neseká, protože jsem koukala, aby se to nesekalo, když takhle budu jako rychle někam pochodovat nebo nějak tak, ale doufám, že to bude v pohodě, doufám, doufám, když to tak řeknu. A jinak, co máme v plánu v tohletom díle, tak samozřejmě teďka, když koukám, tak na prvním místě to bude uklízení, mám tady bordel, nejenom dva talíře, ale v cajku. Samozřejmě bych si chtěla proč tady mám dvě mrkve? Mrkev. No, asi jsem byla dement a dala jsem tam dvě mrkve, nevadí. Rozšířit si svoji farmičku. Samozřejmě, podle mě taťku mi zase jako nepovýšej, což je takový naprat, i když by mohli, protože jsem úplně na konci. A jasně potřebuju jídlo, ještě tohle bych mohla dát, protože to tak jako bordel. A tady musíme připravit žádost o grant, takže to se dělá na počítači, pokud se nemýlím. A zaplatit účty bychom mohli taky. A teď kde to bylo? Ne, ochranářská? Jo, pracovat z domova dáme, protože aby jsme něco dělali s ní. Dcerka jde do školy, super, sice se taky nenajedla. Jo, najedla, dobrý. Koukala jsem na komentáře a někdo mi tam psal, že radši abych ty sloupy nedávala pryč, jinak mi to spadne. V reálu by to fakt asi vadilo, což tady asi ne, tady vám to nic neudělá, takže tak, ale tyhle ty mi tam nevadí, mě vadí, když jich tam je strašně moc a vlastně přesto ani nevidíte, což je takový naprd si myslím a nechápu, proč tady ten týpek tady. To je vlastně upír, ale prodejce nevím čeho. Dobře, necháme to asi být, bych řekla, nevadí. Jo, jdem se podívat, co teda ona musí dělat. Ten grant jsem udělala, potřebuju 9. úroveň logiky, vyhledávat informace o ochranářství. Jsme akorát na tom počítači, že bychom to mohli teoreticky udělat. Vyhledávat informace, ok, tady bych to asi chvilku nechala urychlený, než nám vlastně udělá i ten grant, protože, a to už zase nemá za úkol, chápete to, taky to škrtnem, jo, nikdo nic neviděl. A musíme proskout přírodu mohu, jasný, takže si musíme vypravit do části, kde jsme vlastně předtím bydlili, ale až udělá ty informace, až zjistí. A teďko jsem sem pořídila tenhle ten stroj. Vlastně jsme si ho pořídili i v upírech. Jo, vlastně vy jste to neviděli. Mně se to už nechtělo nahrát. Nevadí, pořídila jsem to i upírům. A vlastně jenom vám řeknu, když nevyšel jakoby díl, tak nám tam vyrostla. Jak máme ty dvě koťátka, tak jedna vyrostla a druhá ne. Což je takový napřed, protože vlastně to byly, když je tak řeknu, dvojčata a vyrostla mi jenom jedna. Je to divný. Ale doufám, že až budu natáčet další díl, tak už to nějak půjde. A vyroste mi i ta druhá. Budu v to doufat. Jo, my jsme tady vlastně tohleto chtěli, aby to bylo nahoře. Tak to uděláme rychle, že to dáme nahoru. Třeba jsem takhle jako, že to. A nejde se to, dá se to prohlédnout si. OK, ale vypadá to, že bude chtít do vody hydrataci, jasný, tak ho asi necháme možná asi jenom to zaplavat si, protože Stenek za chvilku jdu pryč, co ona? Ježíš má ještě chvíli, tak ještě chvilku to necháme. Urychlené. Jsme na svém oblíbeném minulém místě, kde jsme vlastně bydleli předtím a my tady máme úkol prozkoumat vlastně tohle ten ostrov, tak rovnou začneme možná naší oblíbenou jeskyní a jak to koukám, tak nám tady zmizelo pár kousků, že to není prozkoumaný vlastně celý, ale nevadí. Zkusíme tady něco ještě jiného, aby jsme mohli prozkoumávat, což je takový naprd. A ananas prozkoumáme, sice nevím, co bychom na něm ještě neměli znát, ale prozkoumáme to. Pak možná asi ještě budeme prozkoumat tady kytky a vrátíme se zpátky domů. Teďka si nejsem jistá, jestli mám... Nemám kokos, ale myslím, že už jsme ho
Tak ne, neudělali jsme. Nevadím. Já myslím, že ty ostružiny a bobule vinérevy. Teďka si nejsem jistá, jestli to máme vůbec zasazený. A myslím si, že ne. Asi to urychlíme, ale koukneme se na to. A měli jsme si tam možná zasadit ty rostliny, které ještě zasazený vlastně nemáme. Co tady máme? Jo, to je ta žádost. No tak až bude mít nějaký úkol ho tam poslat, tak to tam pošlem, až to budem prostě potřebovat. Jinak moc se mi ani po tomhle místě nestýská. Myslím si, že jak jsme se přestěhovali, tak je to fajn. A nebudu si s tebou povídat, jdu domů. Celkem je to fajn, že jsme vlastně na jiné lokalitě a je to něco novýho. A super, jsme doma. A teďka si nejsem jistá, já se podívám tady do své rodiny. Ke své rodině. Nastěl doma nenavštívit. Jdem se tam podívat, protože tam mají, jestli jste se všimli, tak mají tam kokosovník a jestli náhodou už mají kokosy vyrostlé, že bych je trošku jako ukradla, vypůjčila si je, že by to prostě nezjistili. Začala jsem tady totiž tak trošku pěstovat jako jiné rostliny a neřekni mi, že je nemůžu sklidit. Ne, tady to jde prodat, super. Kokos. Zasít. Ne, žádný takový zasít, ne. Já to chci dost... Tak jenom sníst kokos, to si přeje. Ale si to nemůžu dát do své galerie. Sežereš to? Ne. Snědli jsme to a myslím, že by se... Prej ne, nic se mi jako neto, neotevřelo. Nevadí, zkusíme kokos najít někde jinde, nebo... Tak no, takový naprt. Běž domů zpátky. A budeme s tebou možná... Jo, do vody by si potřebovala. Tak, půjdeme si s tebou asi zaplavat, jak to tak vidím. Mohli bychom jí dát si zaplavat, ale dcera se nám vrátila. Tak, běž si zaplavit, plavit se sem. A dcerku budeme dělat domácí úkol, protože s ní chceme mít vlastně šprta, teda myslím, že jo. Jasně, jedničkářka. Teďka vlastně nám půjde do práce, myslím, že až večer, jasný, od 7, což je vlastně teď. Tak, přišla jsem na to dřív, než měl jít. A mohli bychom se starat konečně o tu naší zahradu a trošku mě tady štve, že tady vlastně máme dvě mrkve. Takže bych to možná dala pryč. Nic neuvidíte, nikoho jsem nezabila, jenom mrkev. Je to zelenina, jo? To neuškodí. Ale možná tady koukneme tady na to. Máme tady bazalku, keř, petržel. Jo, my tady máme zasadlý. Akorát nám ještě nevyrostly. Nevadí. A vlastně tohle ta kravka nám tak ještě zatím nevyrostla. A to jaký napred. Proč? Můžete mi říct, když tam tu práci měl, proč nešel do práce? Než měl žlutý trikot a teďka má červený. Já jsem to viděla. A chce se ti na záchod, ale to není můj problém. Měl jsi zdojít. Neděkuji. Jo, my jsme vlastně, ona dělá, jak to, že nedělá domácí úkoly? Bože, kam se ho strčila ten domácí úkol? Tady. Ne. Fakt ne. No vždyť jo, úkol ze základky. Jo, my už ho máme hotovej, vždyť je tam 10%. Teďka je to záhada. Jo, já jsem chtěla sem dát ještě počítač, no nevadí, s mamkou asi budeme dělat logiku, protože... Potřebujeme udělat, jo, my už ji máme taky. Sakra, já nějak jsem si toho nevšimla. Budeme pokračovat dál, čím víc, tím líp. Víc jsi teďka koupala, tak proč se koupíš znova? Sakra, řasa bude mít za chvíli narozeniny. Tak uděláme dort a necháme ji vyrůst. Aspoň bude mít, ne, to jsem nechtěla. Vařit. Chleba, ne. Třeba bílej dort. A teďka nám aspoň opraví naší sprchu. Vlastně jsme říkali, že vlastně s tím budeme teďka často opravovat, že ne, že to bude dělat, vlastně ne, že to jenom nahradíme,
Ale že to vlastně budeme... Mamko, co ty? Píš čelat dort. Nějakým to trvá. Hoďku. Ale najíme se z dortu. Najíme se z dortu. Dcerka nám uklízí. Celkem se těším na to, až bude vlastně těžr, jak bude vypadat. Jak bude vypadat? Trošku jsem na to zvědavá. Nám jde už chrápat. Ne, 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 holka, probudíme tě. A hezky si tohle všechno odnesem. Dáme to i ještě jaký na blbým místě. Přidat narozeninové svíčky. A něco si přát. Tak jo, teďka lidi, bude hezká, vošklivá nebo průměr. A hubená, tlustá. Uvidíme. Sakra, co jí dáme? Asi bych dala vzdělání. Čáry a magie. Cože, archeologická učenka? Mimohře intelekt. Počítačová kouzelnice. Knihomol. Co nejvíce dovedností. Bože, ale tady nevypadá špatně, teda dole tady. Vypadá celkem hezky, ale vůbec nevím, co jí dám. Že bychom jí to změnili, ale zkusíme jí zatím dát tohle. A když tak jí to změníme. Samozřejmě bude geniální. No, taková mařka to je. Nevadí, jdem jí změnit. Teďka se nejsem jistá, nahoře mám zrcadlo, takže jdeme změnit. A pravice, převleci Míka a všichni asi ať jdou spát, nebo spíš se najedí, takže vzít si kousek a vzít si kousek. Tak jdem jí převlíct a předělat a asi nechám takovou postavu, jakou mám, že ji to nebudem jako předělávat, ale bude cvičit. Má hezký oči, ale vlastně dáme asi jiný. Vlastně třeba tyhle ty jsme ještě jako, myslím, že ani nepoužili. Myslím si, že ne. Což nejsou špatný. Ježíš, to je hrozný. Ne, necháme jí tyhle. Ale má hezký oči. Ty fakt má hezký, to se musí nechat. Jako fakt má klobouk. Dáme jí všude tyhle ty. To tady můžu nechat. Jinak jí všude dáme tyhle vlasy. A možná bychom jí mohli trošku namalovat. Jenom decentně. Oční linky ne a pusu. To už až moc. A tohle je dobrý. Tak změníme jenom oblečení. Což bychom jí mohli dát nějaký šaty. Viděla bych to na šaty. Ale nevím vůbec jaký. Asi bych to viděla na takovýhle, protože jsme vlastně u vody, tak jí dáme modrý. A dáme jí botky nějaký. Modrý samozřejmě. Tak ne, tak černý. A to bych jí možná nechala. Ježišmarja, co to ženo máš? Divné oblečení na spaní. Dáme jí tohle. Tohle jí třeba dáme. A plavky. No, teďka si ukazovat ploutev nebudem. Já jí chci vidět, až bude ve vodě. Že vlastně máme jí morskou panu, z ní máme, takže ani nevím teďka. Táta má, myslím, že fialovou ploutev a mamka nevím. Jdem to hned zjistit. Mamku nevím, myslím, že zelenou. Tak uvidíme. Žluto zelenou má. A to nevypadá špatně, to vypadá náhodou hezky. To vypadá hezky, já si myslím, že má hezkou barvu, jakoby tý ploutve. Ale jdem spát, vlastně s rodičema a počkáme si asi na nový den. Máme tady krásné ráno, krásné úterý, takže nám jde dcera do školy. Vlastně máme tady dosáhnout třetí úrovně dovednosti logika a přečíst tři knihy, takže budu knihomol. Jo, proč ne, nahoře bychom tím pádem mohli pořídit knihovnu. Což by nebylo špatný, že? Dáme jí tam nějakou malou, bych jí tam dala. Knihovnu, nebo větší. No, myslím, že tahle by možná mohla stačit.
třeba sem, to by nebylo špatný. A nějaký vlastně křeslo, protože, aby jsme to měli kde číst samozřejmě. Něco pohodlného. Tohle se mi líbí. Vypadá hustě, jak tam jsou ty... Je, plameňáci, hustý. Dobře, plameňáky sem dávat nebudem, ale je to hezký. A třeba tohle bychom sem mohli. Ona má vlastně pokoj do... Ok, tohle bychom jí sem mohli dát. Možná bychom sem pak mohli dát někdy celou sedačku, ale zatím ji necháme takhle provizorně vlastně jednu tu. Asi možná bych do příštího díle zkusila předělat jí pokoj. Celý pokoj. Tady bych to asi nechala, ale ten hořešek bych ji asi předělala, ale to si nechám fakt do dalšího dílu. Všichni se krásně hezky nasnídáme. Je, on se potřebuje. Dáme si sprchu a možná bychom si vlastně mohli koupit knížky teďka ještě takhle na závěr jakoby dílu. Tak si koupíme úplně všechny, anebo budeme koukat i na to Atlas obětí, atletika, balící hlášky. A tohle by se mohly, domácí úkoly. Tohle zase ne, to už je moc. Posilněte, energie, jasný. A další frajeřiny. Jako je hustý, že můžete i takhle se vlastně studovat, takhle můžete. Ale to asi bych nechala normálně samovolně, když to tak řeknu. A ještě něco, jedeme na Mars. To je dětská knížka. Ok, pár knížek jsme tady teda koupíme. A v dalším díle asi s ní budeme hodně číst, předělám jí teda ten pokoj. Ale tady bych to asi ukončila, doufám, že se vám to líbilo. Mně se strašně ta dcera líbí, musím uznat, že fakt máme hezkou dceru, teda až na tu trošku silnější povahu, ale to nevadím. A v příštím díle teda budeme číst, předěláme pokoj, nebo bude předělaný pokoj. A uvidíme, co bude dál. Takže se mějte krásně a čus.